Špínky, co koukáte, co tady já bydlím. Jsem moc rád, že jste přišli na večeři a já jsem si hned pro vás tady připravil welcome drink. Holky! Co to je za slečny? Špínovy kamarádky. Přivítání mě nepřekvapilo, já se málo kdy lekám a byla jsem kousíček dál, tak jen od místa, kde přišel, spíš mě pobavili ty slečny, které mu pomáhaly. Holky, tak na dnešní večer bude to pořádná jízda, pořádnej cirkus. Na zdraví. Přivítání bylo hezký, i když jsem se ho trošku teda lekla, protože minulý večer vlastně se choval normálně, že byl hodnej, že nedělal žádný šaškoviny. Tady ten drink se jmenuje... Hele, ta žížela má tělo, jo, bacha na to. Jo, temíš. To máte místo toho, když vám to nebude chutnat, tak si to dáte. Aha. Zajímavé. No nic, ale jsem vás přivítal, tak... Co? Mně se to trošku seklo v tom brčku. Pojďte dál. Musíte uznat, že holky přišly jak Alenky v říši divů, že nevěděli, anebo myslím si, že netušili, že opravdu půjdeme do toho cirkusu. A možná jsem si myslel, že i si myslí, že jsem si třeba pronajmul to místo jakoby tady pro natáčení, ale to, že jakoby jsem součástí cirkusu, to si myslím, že si nemysleli. Tady bydlím. Máš. To je To je krásný. Tak se mi tam líbí ty červené balónky. No, včera jsem se vlastně jako pracoval na tom, tak jsem se vám to líbit. Pavučiny teda nic moc, tak doufám, že tam ten pavouč nebude. Hostina bude v karavanu, to mě trošičku překvapilo, když jsem viděla ten stan, tak jsem spíš čekala, že to bude přímo v Šapito, ale aspoň jsme mohli nahlídnout trošičku do toho, jak bydlí, takže to bylo super. Já vás ještě jednou vítám. Sundám si dneska, poprvé si sundávám před vámi rukavičky. Doufám, že se vám to tady bude líbit. Jaké máš ruce? Jemné. Ty moc nepracují, já spíš pracuju pusou, ale to se všechno dneska dozvíte. Mně se lehce zvedal z žaludek, když jsem viděla to plavací oko, nevím, jestli moje představivost je tak veliká, ale poprosila jsem ho, aby nedostala oko do skleničky.